je právě tolik hodin, kolik právě je, no a to znamená jediné. Sledujete svůj oblíbený pořad. Soutěž amatérských kuchtíků a kuchtiček. To je prostřeno. Pět neznámých hostitelů, pět amatérských kuchtíků se utká nejen o láhev Becherovky, ale hlavně o hostitelskou čest k tomu. Tak se pohodlně posaďte a dívejte se. Tento týden vysíláme v Jihočeském kraji. Držte si klobouky, začínáme!